Takže všem přeju pěkný dobrý večer. Dneska bude takový speciální vysílání. Nebudu mluvit o celospolečenských problémech, i když se to toho taky týká, ale budu mluvit o svém osobním problému a o svém dnešním zážitku u berlínského soudu. Tam jsem byl přizván jako svědek. Já vám nejdřív někoho představím, ale chvilinku vydržíme. Já čekám ještě na Jirku Černohorskýho. A tady mi něco svítí. Označte přátelé, Radka. Můžu označit, tak výborně. Tak já vám někoho představím a povím vám takovej příběh z roku 2015. Abyste pochopili, o čem se tady bavíme. Pardon. Was ist los? Ich mache live Übertragung. Musst du mir vorher sagen, da kann ich nichts für. Ich sag ja gar nichts. To není příběh, to se skutečně stalo. To je příběh. No, to je takové. To se skutečně stalo, to není příběh. Tak, já vám teďko někoho představím. Takže vydržte. Takže ono to není moc dobře vidět, protože tohle je záznam z bezpečnostní kamery, respektive jenom fotka. Vidíte tam siluetu muže, ono je to dobře, protože já bych nerad, aby mě zavřeli, že není rozpoznatelný. Já vám jenom řeknu, že tento chlapec se jmenuje Ali a my jsme se spolu v uvozovkách seznámili na jaře v roce 2015. Já jsem totiž pracoval v tom roce 2015 v jednom lokále berlínském a tenhle ten Ali tam přišel, respektive tam vlítnul, měl schovaného něco v rukávě pod bundou, mířil tím na mě a řval na mě lámanou němčinou, abych mu dal peníze, že mě zastřelí jinak. Samozřejmě, vzhledem k tomu, že v tom lokále byli lidé, hosté, tak já jsem se musel hodně rychle rozmýšlet, co udělám, protože jakýkoliv, řekněme, agresivní výpad proti němu by mohl způsobit to, že on by tu zbraň schovanou v tom rukávě, já jsem opravdu neviděl, co tam má, takže by ji použil a mohlo by dojít třeba ke zranění těch pasantů nebo těch hostů. To za prvé. A za druhé, vzhledem k tomu, že Ali byl arabského vzhledu a kdyby jsem se proti němu bránil nebo bych mu, nedej bože, ublížil, tak bych tím riskoval i to, že mě zavřou. Takže to jsem taky nechtěl. Takže jsem Ali mu dal to, co chtěl. Vybral kasu a utek. Já jsem to poté i přes, řekněme, nevoli toho majitele, mého bývalého šéfa, nahlásil policii a tím to v podstatě na celé 3 roky utichlo. Počkejte, 10. října mi přišlo, já musím tady zakrýt to jméno, až 10. října mi přišlo takovýhle předvolání k soudu tady v Berlíně, kde se píše: vážený pane Chytro, v souvislosti s trestným činem proti Alímu, příjmení neřeknu, a tady odůvodnění těžké přepadení, v podstatě u nás je to El Paso, jestli vám to něco říká, ozbrojené přepadení, je nezbytné, abyste se dostavil jako svědek k soudu a zde samozřejmě je potom napsáno, v kolik hodin, kam a tak dále a tak dále a stojí zde,
že pokud bych se nedostavil, tak se vystavuji pokutě 1000 euro a ve velmi závažných případech až k odnětí svobody 6 týdnů. Takže jsem se dneska oblékl, šel jsem k tomu soudu, byl jsem tam na 9. hodinu, tak jak stálo v tom psaní. Šel jsem do 7. patra, sedl jsem si tam před tu soudní síň a čekal jsem, až mě tedy vyzvou, abych podal to svoje svědectví. Seděl tam vedle mě ještě jeden pán, který k tomu soudu byl taky jako svědek přizván, ale tomu po půl hodině přítomný policista sdělil, že jeho svědectví není třeba a že má jít domů. Já jsem samozřejmě tam čekal dál, až mě tedy vyzvou, abych mohl vstoupit do té jednací síně, nebo do té soudní síně a vydat to prohlášení nebo to svědectví. Hodinu a půl se vůbec nic nedělo. Po hodině a půl se otevřely dveře. Milej Ali vyšel se svým právníkem a se svojí mladou německou přítelkyní a z té soudní jednací síně. Stoupli si přede mě a ten právník povídá tomu Álímu. Dopadlo to výborně, dopadlo to nad naše očekávání. Álí byl celý šťastný. Ta jeho přítelkyně, ta se tam s tím muckovala před mýma očima. Já se nestačil zírat. Oni odešli. Já jsem šel za tím přítomným policistou a ptám se ho, nezlobte se na mě. Já jsem zde předvolán ke svědectví těžkého zločinu, ozbrojeného přepadení. A vidím, že jednání skončilo, že tedy ten obviněný odešel, zřejmě tedy s nějakým velice nízkým trestem, nebo možná žádným, to já nevím, protože já bych měl teoreticky dostat ten rozsudek taky, ale to až někdy v příštích 14 dnech. A říkám tomu policistovi, proč jsem nebyl předvolán jako svědek, když tu hodinu a půl sedím. A ten pán policista mi řekl, no víte, vaše svědectví nebylo třeba zřejmě, takže se můžete sebrat a můžete jít domů. A proč vám to tady vyprávím? Protože stát se obětí zločinu není vždycky lehký se s tím vyrovnat. V mém případě já jsem se s tím vyrovnal relativně rychle, nicméně samozřejmě na takový šoky člověk jen tak nezapomene. A v podstatě, když to shrnu, tak já jsem byl pozván k soudu, k případu, který se mě týká. Po hodině a půl čekání jsem se nedočkal ničeho jiného, než toho, že ten pachatel, kterýho jsem před 3 lety viděl, naposledy tedy, tak, že vystoupí nebo vyleze z té jednací síně celý šťastný z velmi pozitivního pro něj rozsudku, raduje se tam, plácá se tam se svým právníkem a se svojí německou přítelkyní poramenou a to všechno před mýma očima. Toto v mém případě je sice nepříjemný, ale já si nedokážu představit ty případy, kde se něco takového podobného děje třeba u těch znásilněných děvčat nebo zabitých děvčat a tak dále. Protože to musí být pro ty rodiče něco nepředstavitelného. A já jsem dneska na chvíli opravdu zažil okamžiky, kdy ta úplná bezmoc a to byly smíšený pocity bezmoci, vzteku, studu, já nevím, jak bych to vůbec popsal, naprostýho výsměchu.
Takže ten soud si aspoň teda mohl odpustit to, aby my dva jsme se tam potkali, respektive abych já, nebo i třeba další nějaký jiný oběti závažných trestných činů, byli svědky toho, jak se ten pachatel raduje buď to z osvobozujícího nebo z velmi nízkého trestu. Takže tohleto samozřejmě jsem si neodpustil a já vám to vyprávím ještě z jednoho důvodu, protože samozřejmě, jak všichni víte, tak já tady vystupuju velice aktivně proti tomuhle tomu paskvilu, který se jmenuje migrační krize. A v podstatě já jsem o tomhle tom mluvil už v tom roce 2015, například o tomto případu, ono toho bylo více. Tento případ se teď pravděpodobně ukončil, takže považuji za důležitý ho taky ukončit. Takže toto je prostě justice v Německu a já si nemyslím, že v podobných případech v rámci toho skvělého multikulturalismu to v České republice bude jinak, nebo možná je jinak. Určitě je spousta lidí, kteří mají podobné zážitky nebo podobné zkušenosti. Takže to je k tomu všechno. A na závěr jenom řeknu, že jsem rád, že jsem tenkrát vůbec nezakročil a nic neudělal, protože bych to byl pravděpodobně já, kdo by si šel dneska asi sednout, kdybych náhodou tomuhle tomu chudákovi Alímu ublížil. Takže to je... No nejenom tak, jako abych si řekla k tomu trošičku svý, protože co za prvé, to je katastrofa. Už jenom proto, že vlastně Zdenda byl jakoby napadený, okradený v podniku v práci, tak k soudu konečně po 3 letech ho pozvou, ano, ale jako svědka, jo, ne jako poškozenýho, to je jedna věc. Za druhého vůbec ho nevyslechli nic, nechali ho čekat na chodbě jak na hambě, a potom se mu ještě vysmívali, jako kde to jsme, jak oni mohli vůbec dopustit, aby ten pachatel šel stejným východem, aby šel okolo jakoby oběti vlastně, a ještě se mu smál do ksichtu, tak do prdele, kde to jsme, pardon, jako, no. Ach. Takže asi ho prohlásili za psychicky narušeného. Já nevím, já jsem v té soudní síni nebyl, já nevím, co se tam dělo, já ani nevím, jaký on dostal ten trest, ale každopádně pro mě byl výsměch to, že jsem byl svědkem té scény, jak oni se tam... K výsměchu prostě, to byl posměchu. Prostě, to byla taková facka, víte, v Čechách by, já věřím tomu, že v České republice za loupežní přepadení je nějaká sazba 8 až 10 let a tohleto, to je prostě... Ten nedostal ani podmínky podle mě, ani podmínku, jako když se tam smáli, že to jsme teda dobře pořídili. No, tady Jiříka přidáme. Jo, by nenadával zase. Ne, třeba se to povede, někdy se to povede, někdy ne. Uvidíme. No, ale to je jenom takovej ten dnešní teda zítek. Uvidíme, co bude dál, jestli něco přijde, nepřijde. Já si myslím, že i kdyby přišlo, tak je to stejně zbytečný, protože... No, ale rozhodně si myslím, že by se měl samozřejmě odvolat, že... No. Jenomže to jsou zase právníci a peníze, no, ale jako prostě tohle je katastrofa. Ahoj, Jiříko. A hlavně, aby se to v Česku dozvěděli. Jak tady soudy pracují, že? Ahoj, Jiříku. Čau, Radko. Já jsem dneska se Zdenkem mluvil vlastně někdy dopoledne ještě a úplně jsem cítil Zdenkovo rozpoložení, kdy on prostě byl na prášky z toho a naprosto to chápu. Představa toho, že někdo přijde k vám do podniku, třeba i ne se zbraní, ale jakoby chovanou zbraní, s tím, že na vás někdo namíří, zařve na vás, dej mě peníze, nebo tě zabiju. Myslím si, že jenom tahle představa ve spoustě z nás vyvolá hodně nepříjemný pocity. A teď si představte, že to člověk zažije na vlastní kůži. Takže když mě Zdenek telefonoval, bylo mě úplně jasný, jak na tom je, protože ta nespravedlnost v tomhle směru je naprosto neuvěřitelná.
No a to vlastně ti hajzlové tady tímhle s tím vzkázali tomu šmejdovi, který toho Zendu napadl a okradl. No vzkázali mu co? No milej zlatej Ali, tohle to nebylo nic strašného, nikomu se nic nestalo, ty peníze, no to kasino moc nepřišlo, pan Chytra se z toho nějak zpamatuje, takže ono se vlastně nic nestalo, tak víš co, tady máš, dejme tomu, my nevíme, že jo, ale dejme tomu podmínku na 3 měsíce, no a když budeš chtít, tak si opatří klidně toho kvéra a udělej to v nějakým jiným kasinu. Ale buď opatrný a nezastřel toho člověka. Když ho nezastřelíš, tak to dopadne pro tebe dobře. Dostaneš podmínku třeba jenom na 6 měsíců, musí tam být, že jo, trošku navýšení, ale klidně to dělej. Protože tohle je přesně to, co ten soud skázal tady tomuhle z tomu šmejdovi a rozhodně on se teďka jak se to říká, že se nechá, jo, že by zpytoval své svědomí a tak dále, ne. On se vysmívá tomu systému, teď to všem řekne těm svým kamarádičkům a tak dále. A co z toho může vzniknout? No rozhodně nic dobrýho. A opravdu já víceméně obdivuju Zdenka, že tu situaci ustál. Možná, že jsme se se Zdenkem bavili a on říkal, že je rád, že nemá mou povahu asi. A já jsem mu to potvrdil, že... Jo, to jsem... Jako... bych dneska asi seděl. Tak, já si to nedovedu představit. Já si fakt nedovedu představit, že by se tohle odehrálo v mém případě a mně se takovýhle nějaký kripl smál do ksichtu. Tak mě v tu ranu asi opravdu tam na místě zabácnul. Každopádně Zdendo, já jsem strašně rád, že dejme tomu, že odproti tomu dopolední se z toho nějak, jakoby, tak řekl bych, zpamatoval, protože teďka vidím, jak mluvíš už víceméně klidnej a rozvážnej, což jsem rád. A těžko k tomu cokoliv, jakýmkoliv způsobem dodávat, protože jestli takhle teďka pojede justice v Německu, jakože takhle jede, a sám to zmínil, a máme tady ty případy, to jsou vraždy, to jsou znásilnění, to rabování, loupeže, jenom tohle, když si člověk fakt představí, já být tátou znásilněné holky, co myslíte, že udělám? Myslíte si, že by to ten dotyčný přežil? Asi sotva. A co? To už tady taky byl případ, kdy otec buď to znásilněný nebo zabitý holky přímo u soudu vylítnul právě po tom pachateli, ale dostal nějaký trest za to, takže. Ale já jsem počítal, nebo tak, já se s tím nikdy samozřejmě nesmířím. Politici říkají, já nevím, který německý politik to řekl, jestli Merkelová nebo kdo, no oni jsou kriminální, tak se s tím hold budete muset smířit, že takový jsou. Já se s tím směřovat nebudu, já se ani nesměřuju s tou dvojí, jak se dvojím to právem. Dvojím metr. Ale mě teda úplně dostal ten výsměch. To prostě, to jsem rozdechával celý den, jako jo. Říkám zaprvé, že byl jako svědek, jo, říkám jako svědek a ne jako vlastně napadenej a okradenej. A ještě ho nechají projít jakoby v hlavním vchodem, kde on sedí a ještě se mu vysmívají prostě. Ten mi volal a plakal, chápeš to? To bylo strašný. Ale prosím, no tak jako to prostě v šoku. No, ale jako no. Já jsem, protože to se ti vrátí, že jo? Ty, vzpomínky, všechno samozřejmě. No nic. Takže tohle to jsem chtěl jenom říct, už to dál nemusíme jako dál rozebírat. No dobře, ale tak třeba mě by zajímalo, jestli by byl někdo ochotný třeba v České republice to zveřejnit. Ale tak když budu chtít, tak já si to zveřejním sám. Ale on, já nevím, no to já nevím, nemůže. Radko, já nevím, no. jestli ten soud bude ukončen, jestli dostanu nějaký, jestli se tam nebude něco dít, jako já zase nemůžu tohle to úplně, rozumíš?
Ale jako nejradši bych byl, kdyby nebylo nic už, protože mě toto nebaví. A i kdyby byly další soudní procesy, já vím, že stejně žádný ty tresty tam prostě nebudou. Dnešek mi jasně ukázal, že tady justice nefunguje, že se tady měří dvojím metrem a budu bouchat Že se to klepe. dvojím metrem a prostě pro mě nebo u mě nějaká víra prostě v nějakou spravedlnost nebo to úplně definitivně skončila. Prostě skončila. Tady v Německu ne. Já v justici, soudy a vůbec celý tenhle ten systém už nevěřím. Tečka. Nicméně, tohle to má jedno velký pozitivum. Mně to tak nabilo pro další práci a dalo mi to takovou motivaci, že se budu dál věnovat tomu, čemu jsem se věnoval a že vím, že to má smysl, protože takovýmhle přístupu a těmto věcem je potřeba udělat přítrž. Podívejte se, jak tahali roky po soudech Ivanu Kohoutovou, jak si na ní navymýšleli nesmysly, jak to všechno bylo zinscenované, jaká to byla obrovská politická lež a fraška a tyhle ty věci, ty ničej lidi, ty ničej lidský životy, ty ničej lidský osudy. A já toho mám dost. A prostě půjdeme proti tomu. Tečka. Tak. Každopádně, Vendo, jo, já jsem rád, že slyším, co to slyším. A jenom bych fakt připomněl to, že vím, že o tomhle tom mluvil v roce 2015 na Václavském náměstí, kde jsme se my dva spolu potkali poprvé. Moc dobře si to pamatuju a moc dobře si pamatuju následné reakce těch kreténů, kteří tvrdili, že to není pravdou a že ty zákony platí stejně pro všechny, jak ty Němce, tak ty přicházející imigranty, tak ty, co tam vlastně už žijí, co tam dostali azyl. A není lepšího příkladu. Není lepšího příkladu, je to pro tebe těžký, chápu to, než tvůj osobní příklad. Tečka. Tady se nebavíme o žádných hauxech, tady se nebavíme o žádných těch nesmyslných zprávách. Tohle je prostě osobní zážitek, který je jasně prokazatelný. A tímhle s tím těm hnívkům, těm sluníčkářským idiotům, prostě tohle je tipec konečná. Oni nemají tady, nemají šanci teďkom argumentovat tím, že to není pravda. Takže jak je to smutný, ale jak se říká, všechno špatný je pro něco dobrý. Takže asi tak zde. Protože to špatný, my můžeme obrátit v to dobrý. A budeme dělat prostě tou prací, kterou děláme všechno pro to, aby jsme toho dosáhli. Hotovo. Jo, a já samozřejmě mám bezpečnostní nebo záznam, videozáznam z bezpečnostní kamery. Já ho nebudu zveřejňovat, protože tam bych se mohl, tam jsou prostě ty, jak se to říká, tam je vidět. Ty hosti tam jsou třeba. Tam je vidět. A byli tam hosti, normálně tam hráli na počítači, nebo co to jsou, na automatech. Jako kdyby se nic nedělo. Ne, Jako kdyby tak se nic nedělo. protože to proběhlo strašně rychle, Asi to si bylo toho pár nevšimli, sekund, já jsem jako si jo. toho nevšimla, já jsem To na to je, ale to je koukala. jedno. Každopádně já tohle teda téma už ukončím. Já ještě jenom v rychlosti řeknu, že teď jdu zase trošku zapracovat na webových stránkách, protože je tam potřeba udělat nové věci. A my budeme teď muset zatlačit na tu Istanbulskou úmluvu. Ani nevím, jak to dneska dopadlo. Ani Protože nevíme, jak to dneska my dopadlo, vůbec protože nemáme žádný. nikdo nevysílal, dělali tam žádný přímý přenos, nic tam nebylo, tak ani nevím, jak to dopadlo My vůbec dneska. nevíme, co se tam dělo v té poslanecké sněmovně, Tomu takže. můžu něco říct? No. Protože já jsem tam byl. Povídej. Já jsem se toho zúčastnil. Díky Ivance Tak povídej. Schneiderovi, která byla tak moc hodná, že tam bylo takzvaně naplněno ty počty, tak se domluvila a ten dotyčnej tam za sebe pustil mne. Takže jsme tam šli do ulice, z té ulice sněmovní, sněmovní 1, kde se dávají tyhle veřejné shromáždění a projednává se třeba právě taková věc, jako je Istanbulská smlouva. Bylo tam pár poslanců,
Můžu jmenovat pana Jiřího Kobdu z SPD, mohu jmenovat pana Bendu z ODS, pak ještě nějaká žena, nevím už ty jména, ale říkám, byli tam jakoby samozřejmě i poslanci. Z toho celého můžu vám říct, že mám pozitivní dojem, protože z těch pěti poslanců České republiky byla většina proti přijetí Istanbulské smlouvy. Zastánci Istanbulské smlouvy tak tam v několika případech lhali. A odpůrci, jako třeba Jirka Fábik, Vladimíra Vítová a Jiří Černohorský, jim ty jejich žgrindy, pindy roztekali na Maďaru. Jo? Takže myslím si, že tady tohle vystoupení bylo velice dobrý. Celý to natáčel Honza Dolenc, Raptoru TV. Takže určitě z toho bude záznam, který bude vysílán. Každopádně můžu vám říct, že poslouchat ty příznivce, co by toto chtěli přijmout, to je utrpení. To je normálně utrpení a já jsem dva, se nemůžete nějak víceméně projevovat, že jo? Takže abych se takzvaně uklidnil, tak jsem šel z toho sálu ven. Každopádně jsou tam z toho nějaké fotky. Já jsem si tam sednul provokativně na jedno místečko, kde byla cedulka Jakuba Jandy. A ne konkrétně přímo jeho jméno, ale natřel jsem ho tam v tom proslovu docela hezky. Jo? Ty jsi tam i mluvil. Cože? Ty jsi tam i mluvil. Ano, prosím pěkně. Každopádně je tam z toho záznam. Honza Dolenc řekl, že mě konkrétně mě pěkně vystihne. Aby to bylo jedné vody na čisto, takzvaně. Zdravím lidi z České republiky, zdravím ženy a muže. Chtěl bych můžu předeslat, že protistrana tady leže u příkladu, jak zmínila paní Věra Vladimíra Vítová. Nyní to stejné se týká oného zmíněného genderu. Toto slovo se v této istanbulské smlouvě opakuje 24krát a ne pouze jednou, jak nám bylo sděleno. Co je pro mě naprosto nepřijatelné a na základě všech těchto věcí, co bylo řečeno. Je to v článku 12 této smlouvy a ten článek 12 hovoří tzv. Obecné povinnosti. Bod 1. Smluvní strany přijmou nezbytná opatření prosazování změn sociálních a kulturních vzorců chování žen a mužů za účelem vymýcení předsudků, obyčejů, tradic a veškerých dalších zvyklostí, které jsou založeny na myšlence méněcenosti žen nebo stereotypním pojímání roli žen a mužů. Tady v jednom známém článku, a já vám ho teďka přečtu, se píše, a myslím, že to řada z vás pozná. My občané České republiky v Čechách, na Moravě a ve Slezsku, v čase obnovy samostatného českého státu, věrní všem dobrým tradicím dávné státnosti zemí koruny české i státnosti československé, odhodlání budovat, chránit a rozvíjet Českou republiku v duchu nedotknutelných hodnot, lidské důstojnosti a svobody jako vlast, rovnoprávných svobodných občanů, kteří jsou si vědomi svých povinností vůči druhým a zodpovědnosti vůči celku, jako svobodný a demokratický stát, založený na úctě k lidským právům, na zásadách občanské společnosti, jako součást rodiny evropských a světových demokracií, odhodlání společně střežit a rozvíjet zděděné přírodní a kulturní, hmotné a duchovní bohatství, odhodlání řídit se všemi posvědčení
právního státu. Já absolutně nerozumím tomu, že když tady mluví řečníci o tradiční rodině, když teďka tady vystupovala moje kamarádka Maťka a měla svůj vlastní zážitek o tom, jak se v České republice chovají k dětem, které mají své příbuzné, nechápu toho pána, jak se může usmívat. Nechápu vás, jakože vy jste schopni ani zatleskat. Nerozumím tomu. Nechápu vůbec rozhodování tohoto státu, kterým jsou v takových institucích jako evropské hodnoty lidé, kteří jsou béčkoví pornoherci a budou nám vykládat o morálních zásadách. Tomuto já nerozumím. Nerozumím tomu, že v českém státě v našich zákonech máme jasně stanovené zákony ohledně zneužívání žen, zneužívání dětí, týrání a podobně. A třeba nejsou dokonalé, tak proč nezapracujeme na jejich dokonalosti? A jak řekl Jirka Pávy, proč chceme do těchto z těch věcí, které nejsou v našem právním řádu zcela vyjasněny, dávat další, které jsou napsány způsobem pro mě naprosto neuvěřitelný. A to třeba, jak tady bylo zmíněno, že grévio nemá ty určité pravomoci. Tak tady se prosím pěkně, až to mají správně, jak se jedná tady vaše právnička vyjadřovala, jak je všechno v pořádku. Grévio může získat informace o provádění této úmluvy. Grévio náležitě uváží. Grévio může získat informace o provádění úmluvy opět. Grévio může podpořit ve spolupráci s národními orgány, nezávisle a tak dále. Grévio připraví. Grévio a Grévio a Grévio. Další věc, která, když jsem si přečetl, je článek 70. A to je naprostá neskutečná. Článek 70. Účast parlamentu na kontrole. Národní parlamenty budou přizvány k účasti na kontrole opatření přijatých provádění této úmluvy. Národní parlamenty budou. To je zase nafukovací, přesně jak se tady říkalo. Celá tato úmluva má spoustu věcí, které si můžete vyložit na obě dvě strany. Proto tady dneska jsme a proto se tady dohadujeme. To je problém té úmluvy. V této úmluvě je zařazeno spoustu empatických věcí, ale jsou tam věci, které jsou nepřijatelné. A pokud tyto věci tam, co jsou nepřijatelné, nadále zůstanou, nemáme se o čem bavit. Tato úmluva, která tady je, je do našeho právního řádu naprosto zbytečná. Mluvil se tady o tom, jak se prodražují soudní spory. Tohle je všechno, je to věc neziskových organizací, které budou čerpat daleko větší prostředky z našeho státního rozpočtu než jisté organizace, které tady byly zmíněny. Já vám děkuji za pozornost a přejeme si všichni hodně štěstí. Ale co se týče opravdu té atmosféry v tom sálu, tak odpůrci istanbulské smlouvy, tak měli rozhodně návrh. Byla tam nějaká poslankyně, starší ženská, nevím její jméno, Kestalby. A ta tam zmínila naprosto neuvěřitelnou věc, že Evropská rada vlastně nemá nic, a vlastně Strasburg a tady tahle smlouva nemá nic společného s Evropskou unií. Zdenek sám několikrát prokázal třeba v globálních paktech, že všechny tyto instituce jsou provázané, velice těsně provázané. A tady říct, že Evropská rada nemá nic společného s Evropskou unií. Já ti do toho skočím, jo? Já to trošku uvedu na pravou míru, protože já vím, jak to je. Istanbulská úmluva je výplod Rady Evropy.
Rada Evropy není Evropská unie. No, Rada Evropy je naprosto zbytečná a nadbytečná instituce, která už měla dávno zaniknout. Protože tím, že je Evropská unie, tím, že je Evropská komise, Evropský parlament, není potřeba nějaký Rady Evropy. To je ale jedno, to je vedlejší. Jak je ta Istanbulská úmluva propojená s Evropskou unií? Úplně jednoduše. Evropská unie se totiž už pokusila v minulosti tu Istanbulskou úmluvu ratifikovat za všechny členské státy. A to pod záminkou nějakých zdravotních nebo zdravotnických prostě jiných témat. A nebýt tenkrát Poláků a Maďarů, kteří si všimli, že by měli podepsat něco úplně jiného, než o čem tam v té Radě Evropské unie, v té Radě Evropské unie diskutují, tak kdyby si toho zástupci těch dvou zemí, Polska a Maďarska, nevšimli, tak dneska už máme Istanbulskou úmluvu ratifikovanou, ani bychom o tom nevěděli. A tento podvod, tento sprostý odporný podvod byl využit vlastně v otázce mezinárodní smlouvy TTIP. Takže takto souvisí Istanbulská úmluva s Evropskou unií mimo jiné. Já jsem, když jsem měl dispozici ty materiály právě od Ivanky Schneiderové ohledně té Istanbulské smlouvy, tak je tam určitá jasná provázanost. A ta je tam zmíněna už jenom třeba takzvané o nenávratové politice. Je to prostě provázané. A to, co tam oni vykládali, třeba taková lež, že vlastně tahle ta istanbulská smlouva nemá s genderem nic společného. Jo, to jsme slyšeli, to je nesitelný. Že gender je tam zmíněn. Takže ten gender je tam zmíněn pouze jedenkrát. To není pravda. Takže normálně tam Boha pustě lhali. 62 a 63. A pozor, jestli si někdo myslí, že jsme se zbavili nějakých migračních závazků, tím, že je teda globální. Musím ujistit, že Istanbulská úmluva se protlačí v podstatě trvalé a nikdy nekončící přijímání migrantů do Evropy. Premiérovi, poslancům, prostě všem, protože jakmile vstoupí se ratifikuje Istanbulská úmluva, tak se otevřou dveře do Košan migrantům. Ne tak jako v globálních paktech úplně všem a ne do takové velké míry, ale v podstatě hodně lidem a jenom s tím rozdílem, že trošku se ten proces zpomalí. Ale v zásadě to zůstane stejný. Počkejte si na kampaň, já to dám dohromady a půjdeme do toho. My do té Istanbulské úmluvy musíme jít i tím směrem té migrace, protože na tu evidentně politici slyší nejvíce. Gender je pro ně zřejmě takové plytké téma, no tak půjdeme tou cestou té migrace, protože je tam krásně, ale krásně zastoupená, je to tam jasný. Jasně daný jak faktka. Takže to je jenom k tomu, než skutečně k dalšímu tématu. No, každý se ti to seká, to video, takže je slyšet každý, já nevím, třetí, čtvrtý slovo, nevím, jak slyšeli ostatní, ale já jsem to měl hodně sekaný, bylo to chvíli přerušený. Takže ne dobře se tomu rozumělo.
co já jsem chtěl zmínit, tak tam mluvili o další takové lži, jakože že to Grévio, jo, tady tahle organizace, která je vlastně celosvětová, tak vlastně ona o ničem nerozhoduje, jo? Že to jsou vybraní lidé na základě nějaké volby a nějakých lidí a že vlastně o nic nejde a kde si co. Člověk, když si vezme tu Istanbulskou smlouvu a nalistuje si tam od nějaké stránku právě, to Grévio tam je zmíněno nešťastněkrát, to za prvé, a za druhé tam jsou prostě takové odstavce, tam jsou dělané ty věci napsané tak, že si to můžete vyložit několika způsoby. Ne jedním, ne dvoumi, ale klidně.